Mně je divné, že se taková věc vůbec trpí. Kdybych o tom rozhodoval, já dal bych plakáty bez meškání strhat. A toho Švingulanta bych šupem poslal z města, ať si dělá blázny z někoho jiného a darmo nám tu nekazí mládež. Milý pane učiteli, s takovou krátkozrakostí byste jinde než ve škole daleko nedošel. Kdybyste chtěl zavírat boudy s hadími muži a s mořskými panami, musel byste zakázat taky pomády, vodičky na vlasy. Zkrátka, celý obchod byste obrátil z hůru nohama. Ale prosím vás, obchod, já mám taky obchod a vím co a jak, ale mluvící kapr, ten chlap je podvodník, asi břichomluvec. Někteří lidé prostě na všecko naletí. A takový nepatří na žádné odpovědné místo. Myslíte mě? Jakože jsem u obce. Ne, nechraň Bůh, ale stejně je mi divné, že jste jim dali na obci povolení. Jednou je tu příležitost seznámit naši veřejnost něčím nadmíru zajímavým. Máme mi na obci tuto příležitost zmařit? Poznání tajů přírody je hlavní cesta k pokroku. Pokrok a kultura, pánové. A jako by u nás nebylo letos kultury až dost. Pět výletů s hudbou, sedm bálů, tři veřejná hasičská cvičení s tanečním věnečkem. Pánové, já mám čtyři dcery. Jen si spočítejte, co mě jen letos stála ta vaše kultura. Já jsem mluvil o pravé kultuře, která je tady v Pepsi. Zavítala jsem divadelní společnost. A tehdejší vedení obce, vaše vedení, pane Kokoško, zakázalo další představení, sotva se tu herci ohráli. Ano, zakázali jsme. Poslyšte. Vy tu mluvíte, ale sám jste do divadla nešel. Nešel. Ano, já jsem byl. Mort na Mordu, bláznivá holka, jed nalili do ucha králi. Co doma Gomora? Hamlet. No právě. A kapr bude taky nějaká hambatost. Kapr a hambatost. Spíš nějaký mechanismus. Hračka se strojkem uvnitř. Výslovně prohlásil, že je to živý kapr. Prohlásím? A kdo? Chlap? Bůh ví odkud. Jenomže tady u nás se vždycky víc věří cizímu. Vlastnímu člověku ne. Ku příkladu vy. Mě teď každou chvíli posíláte na krk nějakou kontrolu. Jestli mám v ofici nečisté ubrousky. Jestli břitvy nejsou rezavé. A to a ono. Ale připěhlíkovi Bůh ví odkud, věříte hned a všecko. Jen si běžte k obecnímu rybníku a promluvte si s nějakým tím šupináčem. Bání se jich tam dost. To vím taky, že mi kapr z našeho rybníka ani nemukne. Ale v cizině se dneska děje. Lidacos! Ku příkladu, já jsem odehdy četl, že kdesi v jižních mořích žijou ryby, co lítají a zpívají jako ptáci. Jděte. No a pánové, co když se přesvědčíte, že to je živý, nefalšovaný, mluvící kapr? Tak to v neděli dopoledne oběhnu 10krát radnici a budu provolávat sláva pokroku. Pánové, slyšeli jste, co nám tady pan Kokoška slíbil? Jediná vy jste mě poznala, Karolínko. Vy a nikdo jiný. Však taky nikdo jiný nekoukal na vaše představení tak nábožně jako já. Abych nepoznala rytíře Amarise, zbojníka Abelína, prince dánské. Hamletem jsme tady skončili. Hladová štace to byla. A nakonec nám z obce zakázali hrát, že prý v tom princi dánském je moc bezbožných mordů. No tak jsme vandrovali dál. A vedlo se vám? Špatně, Karolínko. Zdejší obec za námi ustavičně posílala upomínky. Prý neplacené dávky, nedoplatky za pronájem sálu, za světlo. A když se k tomu připočetli výlohy za to upomínání, zabavil nám soudní vykonavatel, který nás bohužel dostihl, všechny kulisy, kostýmy. Zachránil jsem jen tenhle ranec. Společnost zůstala trčet u vraticích a já jsem se vrátil, Karolínko. Karolíno, hostu. Už běžím, tatínku. Tati, hele. Tvoj tajbl kručinál.
Máme dnes moc dobré vyštle. Kdyby měli páni chuť. Karolínko. Pravda, Karolíno, tady bydlí majitel mluvícího kapra. Ano, prosím, pane učiteli. A co? Co mluví, mluví? Mluví? Tak mluví. A co? Pověz, Karolíno, no, ale pravdu. No, když přišel, tak se ponejprv ptal, jestli máme k pronajmutí pokoj a na jeden večer sál. Objednal si pokoj. Ale já myslel kapra. No. Přinesl ho sebou ve vědru. No a? Dal ho do necek. Včera večer mu zpíval. Kapr prý to má rád. A co kapr? Kapr si zpívá taky? Já nevím, pánové. Já jsem celý den v jednom kole. Já nemám čas poslouchat. No, no. Ale zeptejte se sami. Pánové by rádi mluvili tady s panem umělcem. Rádi mluvili? To se jim divím. Pánové, dovolte, abych se představil. Tomáš Zoufalý. Majitel mluvícího kapra. Já jsem starosta. Ale přiznejte, nejsme přece nevzdělanci. To mluvení, to je nějaký trik. Pánové, neopovážil bych se. Takže mluví. Ano, mluví. Tedy, že snad ze sebe vyrazí pár nesrozumitelných zvuků, to bych ještě tak věřil. Nikoli, pane. Po bedlivém studiu a neunavném úsilí podařilo se mi, pánové, vycvičit kapra tak, je to samozřejmě obyčejně talentovaný kapr, že dokonale pronáší celá slova, ba dokonce, pánové, celé věty. To přece není možné. A jak? Induktivní metodou. Induktivní? Mm-hmm. Ano, poznání tajů přírody je hlavní cesta k pokroku. A který induktivní metodou říkáte? Ano. Doufám, že zítra všichni přijdete, pánové. Nemohu ovšem namáhat svého kapra celovečerním programem, to snad chápete. Ovšem, řečňovat a dlouho a před veřejností, pánové, to není žádný špát. To dá rozum. Jsem rád, že to uznáváte, pánové. Mluvení je u kapra v skutku proti jeho nejvlastnější přirozenosti. Vždyť je to ryzí představitel takzvané němé tváře, pánové. Ale na plakátech oznamujete celovečerní program. Už v tom klamete naše občanstvo. Jak bych mohl, pane? Abych poskytl za vstupné náležitě dlouhý program, recitujtež úvodem ukázky z předních děl básnických, pánové. Z předních děl básnických. Už je to tady zas. Mně to pořád leží v hlavě. To přece není možné. Bylo by zatraceně mrzuté, kdyby kapr přece jenom mluvil. Mrzuté? A pro koho? No, pro koho? Pro nás. To by bylo špiček, brzdy rozvoje v obci, nic nečtou, nemají rozhled, nejdou s duchem doby. Pane, udělali jsme chybu, kdy jsme tak jednoznačně zamítali možnost, že kapr mluví. Kde jen vyšťourali ten článek o lítavých a zpěvavých rybách, tam by bylo možná víc. Pamatujte, brzy se bude jednat o představenstvu obecní záložny. Když už jsme ztratili většinu na obci, měli bychom mít hlavní slovo v záložně a Pivoňkovci ti zahálet nebudou i kapra by využili. Zkompromitovat se nesmíme. Když vy jste se ukvapil, co když to není strojek, to budete běhat okolo radnice? Žádné vyčítání, žádné hádky, svornost nade všecko. Už příběh o synech Svatoplukových nás poučuje. Ovšem, kterak se zachovat. Neprojevovat se. Totiž, když se vás někdo zeptá, co si o mluvícím kapru myslíte? Neříkejte ano, neříkejte ne. To je ta nejlepší cesta. Co je?
Ale taky to pořád nejde. Když zákazník přímo vyžaduje, aby mu holičský mistr sdělil novinky a svůj vlastní názor na ně. A co děti ve škole? Přijdou, ptají se. Pro ty nevinné dušičky je pan učitel autorita. Chtějí od něho slyšet, takhle to je, takhle to není. Udělali jsme chybu, ale teď jde o to, jak dál. Pane učiteli, vy prostudujete všechny knížky, ve které by mohl být řádné přírodovědné poučení. A vy zase, mistře, prosím vás, v oficíně prozkoumáte veřejné mínění. A všichni, rozum do hrsti a moc dobře uvážit, co a jak dál. A jak to uděláte? Když se chce člověk pomstit, i kapr promluví. Už se moc těším na představení. Ale vy musíte za kaprem přijít dřív. Je potřeba dohodnout jisté podrobnosti a tak. Co když to kaprovi nebude vhodné? Ba ne, to je tuze vlídný kapr. A mám sebou vzít i sestřičku, Dorku? No, radši ne, to už by se mohl zlobit. Tak a spinkat. To bych Věru nerada. Víte co? Už mnoho učenců se pokoušelo definovat, co je to žena. A když se tak na vás dívám, Karolínko, já mám dojem, že bych to dokázal. Povězte. Musí to být bytost, která by mi neustále připomínala, že jsem muž. A vy jste přesně taková, Karolínko. Kokoška těžce nese, že už není starostou a pohne nebem i zemí, aby získali většinu alespoň v představenstvu záložny. A každé maličkosti se chytí jen, aby nás zvostudili. A ten učitel? Pánové, kdybyste viděli, jak si zasedl na našeho Bedříška. Ale je to. Z přírodopisu mu dal... Kolik? Čtyřku. No. A jestli teď ta němá tvář promluví, Nechci domyslet, pánové, my jsme měli zachovat umírněnější stanovisko. To měli. Ovšem, ten kokoška se taky unáhlil. Ten jeho výrok, že oběhne 10krát kolem radnice, když kapr promluví, to byla neprozřetelnost. Které musíme využít. Pánové, jste ochotní i k obětem pro naši věc? I k obětem. Výborně, pánové. Ovšem, pánové, pozor. Já vás žádám, aby jsme učitele přece jenom trochu šetřili. Budeme postupovat na nejvíc rozvážně. Ověříme si všechny skutečnosti. Co pak ta udýchaná Karolínko pověděla mi, kde pak byla? V lékárně. Aha. A odpuste, spěchám. Pan tatínka stále zlobí revma. To už je lepší, ale kapr. Co kapr? Pan majster nechce, aby se to rozkřiklo. Ale mě to přece může říct, Karolínko, pro mě je každé tajemství svaté. Nesu kloktadlo, kapr chraptí. Chraptí? Kapr, že chraptí. Když může mluvit, může i chraptě. To ovšem jaksi znamená, že večerní představení nebude. Bude, určitě bude. Ale pan majster chce, aby dopadlo co nejlíp. Co? Jo, nejlíp. Všude prý měl velký úspěch. Lístky už jsou všechny vyprodány. Povídal, že chce i tady udělat furore. Furore. Celou noc jsem probděl a pátral ve školní knihovně. Je namydlený. Pepíku, správně se říká v úzkých. V úzkých. Ale v úzkých zdaleka ještě nejsem. Kurírujou ho. Kapra. Co mu je? Chrapčí, nesmysl. Nesla mu kloktadlo. Kdo? Karolína z hospody. Výborně. Představení se nekoná. Koná. Tak proč kloktadlo? Aby nehůňal. Aby udělal furore. Takže mluví. Ale co na to praví věda? Ano. Na otázku, myslí-li zvířata, lze říci možná, že ano. Dorozumíme se s nimi někdy přímo artikulovanou řečí? Možná, že ano.
určitější odpovědi dnes dát ještě nelze. Kapr, co tam stojí o kaprovi? Tak, je namydlenej. V úzkých, Pepíku, v úzkých. Má-li kapr hojnost potravy, naroste do značné délky, má však malou hlavu. Naproti tomu kapři z rybníka s chudou potravou jsou těla táhlého a veliké hlavy. Takže vy myslíte, že veliká hlava? Velmi pravděpodobně i velká inteligence. Oh, a mluvit. Může kapr mluvit? Ano, kamžiček. Za teplých dnů povalují se kapři při břehu, sbírajíce na vodních rostlinách živočichy za značného mlaskání. Mlaskají. A když může mlaskat, může i kapr nesmí mluvit. A představení je už vyprodané, bude tam hlava na hlavě. Ty loňkovci mě zničí, donutí mě, abych běhal kolem radnice. Je jenom jediná cesta, Pepíku, běž, stoupni si před krám. Je jenom jeden neomylný prostředek, vždycky jistý. Co já vím, jestli mám talent? Vím jenom, že jsem divadlu musel utéct, stůj, co stůj. Nuzování, že je rupa, role líc toho kočovného života. A vaše doma, hodně se zlobili. Otec se ještě zlobí, ale s maminkou a sestrou si píšu. Tohle mám z domova jako talisman po jakémsi pradědečkovi. Když k nám přijela herecká společnost, prvně jsem si tímhle koncem přiblížil nalíčené tváře, kulisy, zkrátka ta prkna, co prý znamenají svět. A tím druhým koncem? Tím druhým, Karolínko? Tím si odaluju smutek. To mi ho půjčte taky. Prosím. Tak? Tak? Jde, asi jde sem. Přesně, jak jste říkal. Pomohla jste mi. To znamená, když sem teď kokoška opravdu přijde, budete tak hodná a... Však já už vím. Děkuji, Karolínko, děkuji. Můj drahý milovaný příteli, cítíš se již lépe? Horečka klesla? A co chrapot? Už je to lepší. Co jsi říkal? Říkal jsi, že někdo přišel? Přijete si, pane? Rád bych s vámi důvěrně pohovořil. Mohu spolehat na vaši naprostou diskrétnost. Dovedu mlčet jako ryba. Ovšem, mimo mého kapra samozřejmě. Totiž o to právě jde. Koná se dnešní představení? Jistě. Kapr se zotavuje ze své indispozice. Promluví tedy k zdejšímu publiku. Přicházím jménem jisté skupiny našeho občanstva. Je mi ctí. Prosím. Děkuji. Prosím. Máme k vám prosbu a nebudeme nevděční, jestliže nám ji splníte. Bude-li to v mých silách? Já... Možná, že vám naše prosba bude připadat trochu zvláštní. Promiňte. Co jsi říkal, příteli? Aha, díky. Prosím. Totiž jde o to, aby ten váš kapr dnes večer nepromluvil. Já vám nerozumím, pane. Proč bych měl zdejší publikum připravit o nevšední zážitek? Podívejte. Kapr, který mluví, podrývá víru v ustálený řád, v důvěryhodnost jisté části zdejšího obyvatelstva. Ano, i tak to lze nazvat. Ale hovořme otevřeně. 50 zlatých za to, že ten váš kapr nepromluví. To po mně nemůžete žádat. Zkazím si reputaci zde i v okolí. No ne, samozřejmě ani v okolí byste nemohl vystoupit. Já rozumím, sám jsem obchodník, ušlý zisk ne, a tak ne, dále, ne, ne, a tak dále. Ne, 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 ne. 100 zlatých. Já opravdu váhám. Donutil jste mne? Mám vaše slovo. Kapr nepromluví. Nepromluví.
Dneska tady bude rušno, co? Slyšel jsem, že jsou všechny vstupenky už vyprodané. No víte, lidi na všechno naletí. No jo. Naletí. Chraň Bože, nic jsem neřekla. Ale kapra jste viděla, co? Viděla. A taky slyšela. Já nic nevím. Neptejte se mě, já nic nevím. Je to švindl, že jo? Že to je švindl? Je to kapr. No a mluví, já vás zapřísahám, mluví. Mě tak mrzí, že jsem se podřekla. To bylo řízení pro zřetelnosti, vždyť je to v zájmu obce. Ale pan Kokoška už přece není na obci. Kokoška? Co pak on tady byl u toho člověka? A když odcházel, tolik se smál. Smál se? Nastražili na nás past. Vždyť by to nakonec odnesl i můj Bedříšek. Pan Kokoška on nebyl. To je pravda. Ale více ode mne nedozvíte ani slovo. Dobrá, tak si tedy nalijeme čistého vína. Proč Kokoška září? Protože od vás bezpečně ví, že kapr nemluví. Proč ho to tolik těší? Protože to znamená naší blamáž. Proč si mohu připustit, že kapr nemluví? Protože bych měl po autoritě. Puj. Čili co z toho vyplývá? Z toho vyplývá jediné, dovolíte? Vy musíte aspoň řádně zdůvodnit, proč kapr, který jindy mluví, dnes mlčí jako ryba. Pokud vám dobře rozumím, pane starosto, jde vám o to, aby bylo zachováno vědecké meritum věci. No to znamená, že kapr, ač ryba, mluvit jim může. A nemluví-li, je to zapříčiněno nahodilými okolnostmi, nikoli podstatou jevu. Přesně tak. A všem v sále musí být jasné, že nejde o nějakou mechanickou hračku. Obojí vám mohu zaručit mé čestné slovo. Vaše čestné slovo pro mne ovšem nemá žádnou cenu. Pro pana Kokošku mělo cenu 100 zlatých. No všem, ovšem, obvyklé metody kokoškovců. Ovšem, 150 zlatých je víc než 100 zlatých. Ano, pane starosto. Budou vaše, když splníte naše očekávání, tedy po představení. Tedy, chtěl jste říct před představením. Mé čestné slovo vám nestačí? Vám nestačilo moje, pane starosto. Tak dobrá. Tady je 20, 60, 100 zlatých. 100 zlatých. Ne, 150 zlatých. Vy jste vyděrač. Ale jestli dopřejete možnost triumfu kokoškovcům, vypořádáme se s vámi tak, že na to do smrti nezapomenete. Dále. Karolínko? Pěkná bída snouzí. Královský hermelín bude. Kulisy budou, obědy budou a Karolínko dokonce večeře budou. Zaplatili nám za Hamleta. Má pýcha nezrá po salonech, leč v lidstva velké svatyni. Toť víra má, až bude čtena ta suma lidské hodnoty, dle moudrých bude vypočtena, ne dle hlav spichlého holty. Bylo to poněkud dlouhé. Však jsem taky moc netleskal, aby náhodou nechtěl přidávat. Kapr ve verších mluvit nebude. Jestli bude mluvit. Když by snad nemluvil tenhle kapr, neznamená to, že kapři vůbec nemůžou mluvit. Totiž, pánové, četli jste Darwina? No, v novinách se o něm píše, ale... No právě. Podle Darwina vznikl člověk z opice. Jo. A jestli mohl člověk vzniknout z opice, může také kapr mluvit. Právě. Že jste neviděli, jak vzniká člověk z opice, to ještě neznamená, že Darwin nemá pravdu. Stejně tak i... Příteli, odpust! Spanilé dámy, velectění pánové.
Jak jistě všichni víte, můj přítel, můj kapr, můj dobrodinec, včera večer onemocněl. Chrapot. Ano, a lehká horečka. Léky však zabrali a proto jsem se mohl odhodlat k dnešnímu představení. Ale když jsem nyní vešel tam, byl můj miláček v posledním tažení. Vlastní rukou jsem musel ukončit jeho muka. Co si teď počnu já? Začínat s novým kaprem? Bojím se. Bojím se, že už na světě neexistuje druhý kapr, který by uměl tak jasně a zřetelně pronášet ony dvě slavné věty, které pronášíval můj milovaný Šupináč. Plavat proti proudu špinavé řeky je těžké. Nutit však lidské kapry, aby přemýšleli, to je ještě těžší. Výborně, výborně, nemluvil. Šikovný kapník. Výborně. Vždyť jsem to říkal. My to říkali. Výborně. Jestli dnes státe. A co vy? No já vaši ostudě. Vaši ostudě. Pospěšte si. Máme nejvyšší čas. Karolínko. Máme. Durko. Já tatínkovi napíšu. Já jim svou dceru nedám. Ale ona, já, my oba... Rozumím. Oni už bez pochyby zapředli s Antonií milostný románek, není liž pravda? Ano, prosím. Vlastně ne, prosím. Vidím, že čekali jen na to, až dostanou jmenování správcem v Janouchově. Včera se dočkali, dneska přišli požádat o Antoniinu ruku. Jenomže manželství, to je vážný krok. A dát dceru člověku, který... Pane direktore, provedl jsem snad něco, za co bych zasloužil vaši nedůvěru? Kdyby něco provedli, nebyl bych se za ně přimlouval, aby to správcovství dostali zrovna oni. Jsem vám velice vděčný. Nechají být. Poděkovali mi už včera. Jen bych jim chtěl něco vrátit. Ležela tu jejich knížka o rytíři Amadisovi. A otevřené psaníčko v ní. Já tě miluju víc, nežli ptactvo zpěv, princezno moje. Antonie je podle nich princezna. Tak to já musím být král. A vědí oni, že králové nedávali své dcery ženichům jen tak, že jim kladli podmínky, podrobovali je zkouškám a teprve jako odměnu řekli, svoluji. Já bych jich měl taky podrobit nějaké zkoušce. Rád podstoupím cokoliv. Ani okem nemrkli, to mají u mě k dobru. Musím si rozmyslet, jestli jich mám poslat na nějaký turnaj. Koho mi to vedou? Škodnou, milost pane, horší než všechny lišky po celém panství. Konečně lapenou příčinu. To není pravda, milost pane, nic jsem neudělal.
Co ten zajíček? No zajíček, vy jsem ho chtěl odnes právě jim do lesovny, milost pane. Jede do kanceláře. Jsi host. Nu, a oni se ujmou vyšetřování. Našli jste tenata, do kterých byl ten zajíc chycen? Tenata jsme jaksi nenašli. To tedy střílel? Jak bych mohl střílet, milost pane, když nemám ručnici? Našli jste pušku? Pušku, víte, pušku. Jsme u něho jaksi nenašli. Nenašli, prosím. Ale máme ho v merku už hezkých pár měsíců. No pověz, pověz, co jsi dělal tak časně v lese. Šišky jsem sbíral, šišky. No, šišky jsem sbíral, milost páni, zrovna se pro jednu šišku schývám a co nevidím. Přede mnou zajíc, jo. Podívím se, ale v tom se na mě zhrkli, tady zhouští pan lesní a jeho márené zajiny. Rozvažte mu ruce. Jako ruce, no. Ruce? No, ruce. Milost páni, zlé podezření mě pronásleduje na každém kroku, jo. Kdybych měl ty sebelepší úmysly, milost pán z lesovny mi nikdy věřit nebude. Prosím. Prosím, no ta... Hele, borová, jo. Známe tě, po lese to se pořád ochomitá. Ten ví, kde která sojka pírko ztratila, než kvůli kde zvěř má své cesty. A jistě i oka klade. Jistě i zbraň má. Borová. Jen je najít, milost pane, jen je najít. Ovšem... Dokavať proti němu nemáte žádné důkazy. Odvést do naší zámecké šatlavy, všecko přísně vyšetříme. To by tak hrálo, aby se nám zde rozplebelili pytláci. Milostivá vrchnost by pak mohla honit v prázdných revírech. Dokavať tu budu já, nepřipustím, aby se tu podobné neřádstvo rozmohlo. Milost pane, oni jsou na panství po pánu bohu a panu hraběti ten nejprvnější, že jo? A já ten nejposlednější. Není jim proti mysli chytat tak ubohou zvěř, jako jsem já. Mlčíš, halo to. No, vědí oni, že neobstáli. Oni ho měli donutit, aby se přiznal. A oni mu dali rozvázat ruce. Pane direktore, vy víte, jak si vás vážím. Taky proto, že jsem na jiných panstvích zažil, jak se zachází s robotným lidem, dovedu ctít člověka, který podaným neubližuje. Já si taky myslím, že okamžik, kdy člověk ohraničil kousek půdy a řekl, toto je moje, to, že byl prvotní hřích lidstva, který sebou nese porobení, loupežení, ukrutnosti, války. Kdo z hladu pytlačí, není největší hříšník. Taky si myslejí... A kdo si to myslel před nimi? Ten Jean-Jacques Rousseau. Což pak, čte se to dobře, o to nic. Rovnost, štěstí, svoboda, city, příroda. Ale ty konce, co pak nevědí, kam to vedlo ve Frankrajchu? K revoluci. Řeknou mě, dostali teď jmenování správcem v Janouchově. Jak chtějí spojovat správcování a takovéhle filozofování? Jak budou trestat? Člověk musí jednat lidsky a trestat taky lidsky. Když budou trestat lidsky, rozkradou jim zloději do roka celé panství. A čemu říkají lidsky? Věřej mě, když nedají vysázet aspoň jednou za měsíc nějakému darebákovi pořádný pardus, všem ostatním pro výstrahu budou mít po autoritě. Pane direktore, na zdejším zámku jsem už dlouho nezažil, že by byl někomu vysázen pardus. Já už autoritu mám, ale oni vezmou si k srdci, co jim říkám. Přísnost, přísnost a ještě jednou přísnost. Jinak jako nový správce ostrouhají. Filozofováním pak rodinu neuživějí. Právě proto myslím, že by byla moc velká nerozvážnost dát jim dceru teď, dokud ještě nemají ten pravý názor na svět a jak to v něm chodí. No. Jen se na ní podívají. Žabec. A už se má vdávat? Ostatně oni v mezkoušce neobstáli. Přijdou se zeptat za 2 roky.
tatínku. Antonie bude starší, oni zkušenější. Snažně vás prosím, pane direktore, miluji Antonii. Snad mě oba dopřejete, abych se na celou věc aspoň vyspal. A řeknu jim zítra. Zítra? Zítra? Pravda. Zítra je 1. apríla. A ten den se nehodí k podobným vážným záležitostem. Ostatně budu hodný král a dám jim ještě jednu příležitost, když jsou takový filozof, Františku. Novověký filozof. Tak jim nebude zatěžko přelstít člověka starého ražení, jako jsem já. Rok co rok jsem přece vyvedl panáčka aprílem, jak mě bylo libo. Tak ať zas tedy jednou zkusí on, jestli vyzraje na mě. Ale pouze jednou, když se mu to podaří, budeme hned zítra slavit zasnoubení a v máji svatbu. Ale jakž bych si směl troufnout? Jenom si troufal, uděluju mu k tomu žádné svolení. A když se mi to nepovede? Tak bude svatba taky v máji, ale až za 2 roky. Ach, Antonie, Toninko, má nejdražší, já udělám všechno, abych tě dostal za ženu co nejdřív. Ne až za 2 roky. Už tě něco napadlo? Zatím je to nápad, který se klube jako kuři ze skořávky. Tatínek je v tomhle tak dětinský. To jeho vyvádění aprílem. Však já vím, loni jsem se 3 hodiny musel dívat z okna kanceláře dalekohledem, nejedeli kníže pán, jak mi to pan direktor naporučil, a předobře jsem věděl, že je to apríl. Nebylo by líp, kdyby se raději prohrál. Tak ty si mě nechceš letos v máji vzít? Dívej, když prohraješ, tatínek z toho bude mít velkou radost. Bude v dobré náladě a já ho pak uprosím. Začnu plakat. Nemyslí, já umím krásně plakat, když chci. Tatínek slzy nesnese a přivolí, uvidíš. Takže ty mě pokládáš za nekňubu, kterého nenapadne jediná vtipná myšlenka? Jsi ten nejchytřejší a nejmilejší František na světě. Ale chtít vyvést tatínka aprílem, to je, jako bys rybu nalepal. Bude si dávat takový pozor. Rybu povídáš? Rybu? Napadlo tě něco? Ne, nic. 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 Svatba letos nebo za 2 roky. To přece není tak velký rozdíl. Jak můžeš něco podobného říct? Ty nemáš srdce v těle. Ale mám. Poznala jsem to dneska dopoledne. Má oči jako tmu i hvězdy zároveň. Je. Miloslečno, to je on. Lesní je ženatý. Ale miloslečno, přece tenhle. Pytlák. Z pytláka bývá náhodou nejlepší hajný. Je. Miloslečno, kdyby z něho jemnost pán František jako z brusunový správce udělal z brusunového hajného, tak by neměl na celém panství vzornější hájemství. Vždyť si ho viděla dnes poprvé. Mně to stačilo. Miloslečno, vidíte, že se přimluvíte. Kdyby se zítra Františkovi poštěstilo, tak ti slibuji. Ale co když ne? František je sice nejmoudřejší ze všech mužů, co znám. Víš, já jsem mu radila, aby nechal tatínka vyhrát, že ho stejně uprosím. Ale jemno, slečno, to byste zavařila panu Františkovi pěknou kaši. Co pak chcete, aby si o něm jeho tchán hned od začátku myslel, že ho z každé brindy bude muset tahat jeho žena? A víš, že by si to tatínek asi opravdu řekl? Co byste si o něm pomyslela vy sama? Že je budíš k ničemu, nekňuba, že vás nemá ani tolik rád, jak tvrdí. Nikdy! O Františkovi si nikdy nic zlého nepomyslím. Do mého srdce nikdy nevstoupí ani stín nedůvěry k němu. Hlavně, aby to jemnost pan František popadl za správný konec. Ono vyvést pana direktora aprílem, to bude tvrdý oříšek.
František si vymyslí něco tak vtipného, že i na tatínka vyzraje. Potom se vezmete. A potom bude nový pan správce potřebovat nového hajného. No a potom se takový hajný přece musí oženit. Pardon, miloslečno, už jde. Dobrý večer, Toninko. Tak jak? Napadlo tě něco? Myslím, že jsi měla přece jenom pravdu. Snad bude lepší nechat pana direktora vyhrát. Nechat ho vyhrát? To se ani nepokusíš? Ale co kdyby se rozhněval? Rozhněvá se, když ani nevyužiješ příležitosti, kterou ti dal. Dobrá, zkusím to tedy. Ale jen tak na oko. A ty se pak přimluvíš, jak jsi mi slibovala, ano? To ti nestojím za to, aby si kvůli mě aspoň trochu lámal hlavu. Vždyť je to směšné. Cože? Vzít se teď nebo až za 2 roky ten rozdíl, že je směšný? Jistě, že ne, ale nehodí se... Pro nového pana správce se nehodí vyvádět aprílem. Nesmím ztratit autoritu. Autorita hned zpočátku, to je to nejdůležitější. Sám pan direktor mi to kladl na srdce. Máš ty mě vůbec rád? Dělám přece jenom to, co jsi mi dnes odpoledne sama navrhovala. A když tatínka neuprosím? To by mě mrzelo. Tebe? Že by to mrzelo? Mm-hmm. Tam na ten vršek Jilmu se podívej. Strakapůt. Víš, že jsem ho u nás v parku ještě neviděl? Strakapůt, tatínku? Ale ne, žádný apríl. Jen se klidně podívej. Já jsem se dneska aprílu vzdal. Apríl dnes patří tvému Františkovi. Ten strakapůt tam opravdu sedí. Ano, sedí. Co to říkáš jako boží umučení? Špatně jsem spala, tatínku. Jak pak asi spal ten tvůj filozof? Jestli pak hledal v knížkách inspiraci. No, nic proti němu nemám, ale na správcovství mohli ještě časek počkat. Zkušenost, autorita, to přichází. Dále. Poníženě prosím, milost pane, přišel od pana lesního posel s lososem. S lososem? S jakým lososem? S lososem, poníženě prosím, odnesl ho do kanceláře jemnost pánovi. Novopečenému panu správci? A co na to jemnost pán? Jemnost pán mě ráčil poslat, abych jim to, milost pane, oznámil. Ale... A viděli jsme ho, toho lososa? To ne, milost pane, ale jemnost pán povídal, že je to pravý obr, že jak tě živo tak velkého lososa neviděl. Já jsem zas jak tě živo neviděl tak velkého hňupa, jako jsou oni. A panu správci vyřídíme, co? Jemnost panu správci vyřídit, že mu celého toho velkého lososa přenechávám prezentem a že mu přeju dobré chutnání. No co tu ještě zevlujeme, hajdy? Ale jemnost pán povídal, aby se milost pán sám ráčil podívat. Ven! No, jestli je jeho láska k tobě tak velká jako jeho důvti, neudělala bys velké terno. Já už ho stejně nechci. Koho nechceš? Františka. Milá Antonie, tenhle apríl se ti nepovedl. Když mu nestojím za to, aby se namáhal, aby se snažil. Na mě by si stejně nepřišel, ale tohle je opravdu ubohé. Losos. Kdyby se dostal náš lesník lososovi v tom zdejším potůčku. To by se ti tak líbilo, darebák. Autorita snaží se získat autoritu. Jak vidět, aspoň poslechne staršího. Tak ty jsi smyslel, darebák, že všecko vracím. Za tu chvilku nemohl přece nic zjistit. František. Tak přiznáš se konečně. František! No, dceruško, pytláci jsou pakáš, s těmi to nejde v rukavičkách. Ale František, to přece není možné. Jemnost pane, jo! Takhle si jemnost pána neznala, co? Říkával, že je člověka nedůstojné.
že jednotlivec může být šťastný, jen když sdílí své blaho s celým člověčenstvem. Tak teď chce, aby jeho zlost s ním sdílela aspoň část člověčenstva. Uklidni se přece. Okamžitě zastavit vyšetřování, dokud nepřijdu. Prosím. Ještě to správcovství v Janouchově nenastoupil. Ať mi nekodí na oči. Darebák! Darebák je sám. Zradil všechny naše společné sny o životě, o lásce. Nestojí za tvou jedinou slzu, dobře, že jsme ho poznali. Chameleon, surovec, ale kdyby se na kolenou plazil, tebe nedostane nikdy. Filozof, ten se ukázal. Hezké dobré jítro, Vinču. Jak se mohli opovážit? Měl jsem výslovné povolení. No, ano, ale jen jednou. Ten losos se jim škaredě nevydařil. Sloužil mi jenom za spojence, abych ukolébal oběť své aprílové lsti do žádoucí bezstarostnosti. Opravdu pěkný. Aspoň 20 liber. Nechal jsem ho objednat prostřednictvím pana lesního ve městě, k dnešnímu zasnoubení, když ráčíte dovolit? Nachytali mě vlastně dvakrát. Soukos, Františku. A svatba bude v máji. V letošním máji. Co slíbím, to splním. Jenom jestli jich ovšem Antonie bude chtít. Před chvilkou přísahala, že jich do smrti nechce vidět. Já pro miloslečnu doběhnu. Třeba si to rozmyslím. No, ale komedian jsou náramný. Nedejš Bůh, aby se po nich zvrhl nějaký potomek. A moje oběť? Taky chujon. No, ať si jde. Když král vdává princeznu, bývá milostivý. Z kašen teče víno a brány šatlav se otevírají. Kam pak tak pospícháte, milý člověče? Aby nám než domů. Krasotinko. Jestli pak tam na vás někdo čeká. No zdali. Žena. A 5 dětí. Je. Žena a 5 dětí. April. April.